Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího videa u Evíka v kuchyni. A dneska to bude rychlej recept na houbobráky. Někde jsem to viděla na internetu, moje klasický bramboráky a přidáte do toho povařené houby. A strašně mě zajímá, jaký to bude. A pro velký úspěch dělám pečený hříbky na česneku. Tak jdeme na to. No, to jsem nechtěla. Takže máme nastrouhaný brambory, nastrouhaný česnek, ještě jsem tam dala sušený česnek, dáme si dvě vajíčka, sůl, pepř, ještě trošku to česneku, sůl, pepř. Já dám trošku drcenýho kmínu, když jsou tam ty houbičky. Trošku drcenýho kmínu, majoránku a osolíme. Zamícháme to. Prostě jako doma, když dáte bramboráky. Akorát mě nebaví to smažit. Když už to teda strouhám. Tak, a pak vlastně hladkou mouku. Tak, jinak to asi všechno je. Už jsem dlouho bramboráky nedělala. Jo, hele, a zbyl mi tu úplně takhle, jakou dobu tu mám v ledničce sýr strouhaný. Jo, tak ten už tam nedám. To už je z něj niva. To už není mozzarella, to je niva. Takže, dolí toho vyhodit. Vyhodím. A tady mám uvařený houby, hříbky. Tak to tam kydnem, zamícháme a půjdeme. Jsou tam suchořípky a hříbky. Ještě tu mouku hladkou dávám. Takže takhle to vypadá. Místo salámu třeba. Houbobráky. Tu mouku dáme od voka. Já už si rozpaluju pánev. Zamícháme. A půjdeme smažit. Půjdeme dělat to, co nesnáším. Já miluji řízky a nemám je dělat. Takže dobrý, tak to zase není samá mouka. Uvidíme, jestli nám to bude držet. Čekaj, ještě když tak malinko. Tak, a počkáme, jak se nám to rozpálí. A půjdeme smažit. No, klasický bramborákový těsto. Já dělám vždycky taky menší ty bramboráčky. Smažíme je. Jo, drží to. Tak jsem na to zvědavá, docela se na ně těším. Ještě mě napadlo tam přidat to houbový koření, tak jsem ho tam trošku dala do té mísy. Ještě tady ty jsou bez toho a tam budou, jak to hezky opečený, já jsem zvědavá na to. A smažíme až do zblbnutí. No, takže já už to jdu ochutnat a pak to dosmažím, protože je to nekonečný. Je to ještě horký, jo? Už si to musím jako natrhat. Aby to nebylo tak horký. To nejde s tím zubem. Dobrý. To bramboráky s houbama. To
roky to není pro pejska. Tady ta houbička. No je to zase jiný. Někdo tam přidává salám do bramboráku. Je to jak místo salámu třeba. Jo, dobrý. Teda, co na to řeknou kluci a mamka. Mě to chutná, takže houbobráky vyzkoušejte, rychlá večeře. Takže u dalšího videa se těším. Čau čau a dobrou chuť.